Máme před sebou papír Six Basic Arpeggios. Autorem je Hubert Keppel, německý profesor kytary. A tohle je výňatek z jeho učebnice kytarové techniky. Máme před sebou 6 řádků a pro náš účel nás budou zajímat vždy první repetice. To znamená rozklady 4 akordů jdoucích za sebou. Výhodou je, že jsme pouze na prázdných strunách, to znamená používáme pouze pravou ruku. Za to budeme používat všechny prsty, to znamená P, I, M, A. U každé repetice si představíme jakoby nekonečnou smyčku. Cílem je tu repetici zopakovat tolikrát, dokud ta ruka může. Ideální by asi bylo každý řádek v kuse zahrát cirka 10krát. Koukneme se na řádek číslo 1. Tam vlastně vidíme, že prsty I, M, A jsou opřené na 3 melodických strunách, těch nepokovovaných. A palec hraje střídavě na basovém E, basovém A a basovém D. Výhoda toho cvičení spočívá taky v tom, že jediný putovní prst je tady palec. Palec hraje na všech basech, zatímco prst I bude vždycky na G, prst M bude vždycky na H a prst A bude vždycky na horním E2. A tyto prsty si nikdy v žádném z těchto 6 řádků nevymění pořadí, to znamená, že bychom dělali něco takového nebo jinak křížili prsty. Co se však lišit bude, bude to pořadí, v jakém jednotlivé prsty budou hrát, jestli bude nejdřív ten ukazováček nebo prsteníček a tak dále. Důležité upozornění je, že tohleto cvičení hrajeme takzvaně ze strun, neboli s přípravou. To znamená, že podíváme se na první akord, začínáme prázdným basovým E, ale my si neopřeme jenom palec na to Ečko, ale opřeme si všechny 4 prsty na ty 4 struny, na kterých budeme hrát a zahrajeme to z těch strun, to znamená P, I, M, A a hrajeme bez dopadu směrem do dlaně, jako bychom se chtěli dotknout pomyslného pingpongového míčku, který máme v dlani. Předvedu ještě jednou, palec dolů, ukazováček, prostředníček, prsteníček a opakuji na druhém akordu, tentokrát nasadím prsty od basového A a ukazováček, prostředníček, prsteníček dávám zase na GHE. Zahraju. Palcem opět skočím o strunu výš a prsty IMA stejně. A končíme s basovým Ačkem. A následuje repetice, čili jedeme znovu od začátku. Pozor, abychom na začátku každého akordu, to znamená tam, kde je první nota trámce, která vždycky bude nota basová, tedy palce, nasadili nejenom ten palec, ale i IMA, a že vždy zvedáme, respektive hrajeme pouze tím prstem, který je napsán, zatímco ty další prsty nám tam zůstávají na struně. Tak, v jedničce je to vlastně přirozené a velmi lehké. Problém pak nastává od cvičení 2 a dalších. Podíváme-li se na dvojku, tak vidíme, že máme zase rozklad pouze na prázdných strunách. Prsty PIMA mají naprosto stejnou polohu, jako měly ve cvičení 1, ale liší se to jejich pořadí. Máme P, I a teď zahraje prst A, tedy prsteníček. A vidíte, že prostředníček musí zůstat na struně a zahraje až na konci. Právě ta složitost hry ze strun, respektive nácvik hry ze strun, kdy já musím vydržet a teď s prstem A nezvednout i ten M, to by byla chyba, ale zvednout jenom A a M až na konci. A tohle to slouží vlastně k tomu, abych měl prsty nezávislé, aby když budu potřebovat hrát ukazováčkem, tak aby mě to nenutilo hmatat všemi ostatními prsty. To znamená, předvedu celé to cvičení 2. Nasadím,
nasadím. A takhle opakuji. Cvičení číslo 3. Opět nasazuju PIMA na ty stejné struny, to znamená basové E a horní tři melodické. A teď zahraju palcem, následuje prst M, I a zůstávají na strunách, třetí prst je I a poslední A. Nasazuji. Tak, to bylo cvičení 3. Nyní se podíváme na 4. Ta už je možná zase o něco jednodušší, protože začínáme sice prstem M na těch horních strunách, ale následovaným prstem A, a je vždycky jednodušší nechat tam ležet ukazováček než cokoliv ostatního. Pojďme si ukázat. Palec, prostředníček, prsteníček, ukazováček. Ještě jednou. Se to všem zdá jednodušší než cvičení 2, 3 a 4. Takže můžete jásat, jsme skoro na konci. Nasadím všechny prsty a nejprve se zbavuju těch krajních prstů. To znamená palec a prsteníček. Poté ukazováček, prostředníček. A zase palec, prsteníček, ukazováček, prostředníček. Palec, prsteníček, ukazováček, prostředníček. Tak. A cvičení 6 je vlastně zrcadlově obrácené cvičení 1. Rozklady, kdy hraju z vrchu směrem dolů. Nasadím si všechny prsty a budu je zvedat. Nejprve palec a potom A, M, I. Palec, prsteníček, prostředníček, ukazováček. Palec, prsteníček, prostředníček, ukazováček. Palec, prsteníček, prostředníček, ukazováček. Palec, prsteníček, prostředníček, ukazováček. Pro tohle cvičení jsou důležité následující zásady. Za prvé, hrát ze strun a zvedat pouze ten prst, který je uveden. Za druhé, hrát bez dopadu, to znamená směrem do dlaně a ne na tu nejbližší strunu. A za třetí, všechny tóny zní stejně dlouze, to znamená, až to budeme mít trošičku v ruce, neměly by nám vznikat mezi jednotlivými akordy pauzy tohoto typu. A to ani při repeticích, ale měli bychom to hrát všechno stejně dlouhé. Čemu nám tohle to všechno je? Vzpomeňte si třeba na nejznámější píseň skupiny Metallica, Nothing Else Matters, která začíná přesně těmito rozklady.
potřebujete k ní vůbec levou ruku. No a ze strun to hrajeme proto, abychom akordy nemuseli hrát jenom takhle rychle. Ale měli prsty pořádně rychle. Přeju vám mnoho zdaru.